Zesnulý pan Tak Fukuta, tohle dám stranou. Zesnulý pan Tak Fukuta dělal nože a dýky pro mnoho různých firem, většinou amerických, protože byl v cechu amerických nožířů díky panu Lovelesovi. Tohle je dýka pro firmu Parker. Ta je dokonce designovaná panem Takem Fukutou. Ocel Aus 6, klasika. A rukojetě z bohulýho rohu. Bosty jsou niklový. Výbrus je dlátovitý, nebo jednostranný, jak chcete. Tady je to dokonce doduta, lehce. A jinak tady je žebro. Je to pěkná boot dýka s klasickým pouzdrem. Je pěkně hluboký, to se mně líbí, že je to hluboký pouzdro, že tady nemusí být žádný další pásky, takže tasíme přes tenhle ten, a tady to není nějak. Je to tady zpevněný takový. Ta zadní strana je tak pevná, že svírá, že spolu s tou přední tvoří takový svěrák. Naprosto nevyklepatelná ta dýka. A ocelovej klips, který známe jíst třeba z pouzder od firmy Smith & Wesson. Tady nevím, jestli to je ta prasklina součástí designu, ale pravděpodobně není. Já si nic dělat, je to někde z 90. 80. let minulého století, takže navíc to leželo někde ve skladu. American Blade, Chattatoonga, Tennessee, asi TN, já na to nevidím, TN by bylo Tennessee. Chattatoonga, ne Chattatoonga. Se musíme podívat, nebo to je trademark. To je ostuda. Označení AB28. Pěkná věcička.